takže ujeme oxex a honem je goucogu a rychle utíkat. Daleko, Mirku. A utíkej, běhej. Už to bouchá. Asi jsme to měli vyndat. Takže jo, uděláme to teďka. Vyšipkám, jak se kam zbylo jenom. Tak, a teďka tam dej ten kypříksí prášek. Ne, to stačí, teď ten ocet trochu. Dej tam kypříksí, věř mi. Já mám ještě v té sodě. Jo, to máš? Tak tam ještě něco nasyp. Tak jo, a teď půjdeme s oxkem a uvidíte naše to. Strháme. nový oxex a já jdu na trávník. Rychle. Už to je? Jakože nám to nebouchá. To mělo bouchnout? To mělo vystřelit. Ale to není tlakovaný, Marku. Však to mělo být takový, to mělo skačit taky. A nikam nevyšuměl. Teď to zkusíme do té láhve a uzavřít. No. Riskneme láhev? Dobře. Pokus číslo 2. Nebo lépe řečeno 3. Dávám všechno. Dej tam koho víc ještě, víc. Věř mi. Hlavně se nepolí. Ještě víc, a trošku. To už poslední. Všechno tam dej. Taky příksí prášek. Čekej. Kaž, Mirku, pospíš si, už to chvátne. Jsem si toho vědom. A ten ksedník vyndej. Vyndej ksedník, teda. Jako to? Jo. Teď to je hluboký. Ne, ten ksedník nám předtím zabránil výbuch. Vyndej to. A to já budu muset... Ne, a rychle, cedník pryč. Už to šumí. To bublé. A to musí být zavřená láhev. Nemusí, oni to neměli zapřený. Oni to zapumpovali. Žiješ? Jo, Mirko, aspoň víme, že to funguje ten pop. Zkusíme tam dát řádka ten vršek. A já to zkusím zaštěrkat, Marku, jo? Co? Nezašroubovat úplně, jenom trochu. Mám to zkusit zaštěrchat? Nevím. Trošičku? Nevím, záleží na tobě. Vždycky se nebojíš. Já? Děláš si srandu? Fail. Tak vidíme, že to aspoň to šumí. No. A teď zkusíme nejlepší věc. Jen to na chodník.